This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítá vás zpátky Biohazard Joker.cz, pořád 2.11.11.01 a my pokračujeme v této rageovací hře. Už to nemůžu ani označit jinak, Vietcong Fist Alpha je pro mě oficiálně nová rageovací hra. Normálně mám chuť, až tohleto jednoho krásného dne dohraju, tenhle tu datadisk, tak mám chuť se potom dát Cat Mario, protože to bude, myslím, pro mě už jako tady hráče téhle hry, že to bude zaběhnutá balada, že to bude už jen taková omáčka kolem toho. Ale pokračujem tam, kde jsme skončili, jdu teď doufám tady dobře. Pokusím se najít sám to rádio na vlastní pěst, nepotřebuji už ani nuta, já nevím. Ještě, že tu nejdou za mnou do týhletý, to by se tu zase zasekali sami o sebe, že jo. Nevěděli by kudy kam, protože jsou to absolutní nomádi. Překvapení divoký překvápko, tady máte alkohol, co to tu je, tady to vede ještě do spod, to máte, tu méta, jak mě jako viděli kdo, no neříkej mi, že tam viděli ty moje kamarády venku, ne, to je jedno, ty vole, to je to rádio, já jsem takovejhle kousek od rádia, dobří lidé. No počkej, tak počítá to ještě? Jak jsem to vyflusnul, ne ze sebe. Ale dobří lidé, dávám to ještě jednou, jenom abych byl jistý. Jenom abych si byl jistý, že nic neposeru. Nevím vůbec, co se teď stalo, ale musím teď rychle zabít tam toho, že jo? Teď už je to jenom hra o vteřiny. Musím zabít tohohle toho, co bude vpravo. A potom rychle za... Tak, jeden. A teď rychle toho šéfa, toho rádia. A už je to potom jedno. Jakmile ho zabiju... Ne, ty nevymřel na první dobrou. Tak ještě jednou. Si to uložím tam blíž u nich, až budu. Je, to je nervy drásající tohle. Já nechci jet celou misi, protože já mám takový jako neblahý pocit, že uložený to máme na začátku. Já jdu opačně, že jo. Sorry jako. Já mám takový pocit, že jako automatické uložení máme někdy úplně na začátku, jo, takže to nechci jako opakovat úplně celý. Tady sejmu prostě toho frajera, co sedí u toho rádia like a boss. Tak, teď to uložím. A teď ho sejmu na první dobrou, vůbec nikdo mě neuvidí, neuslyší. Sakra. Ty vole, já tam nemůžu... Ale teď hned jak ho nenechat se odhalit, to já tomu nerozumím, tak jako bude mission failed nebo nebude, až se vrátím za svýma kolegama. Jako počítaný by to být nemělo, ne jako mission failed, když už nestíhal odvysílat tu komunikaci. Jak to? To, já nevím teď, jestli někdo venku střílí po těch mých kamarádech, čili automaticky bude mission failed, já schválně zkusím nic nedělat. Jestli bude i tak mission failed. Ne, není. On mě prostě vidí, jak tam jdu. Ty, jak to mám udělat tohle? To nejde, ty, já se k němu nemůžu připlížit. Já se plížím. Nevidí mě, neslyší mě úplně v pohodě. Ještě má na uších ty sluchátka, kosácký jako já. Ty vole, jak to... Já nevidím na jeho hlavu, takže to nemůžu udělat takhle. A jakmile překročím tuhle hranici, tak mě uslyší nebo uvidí. Možná se kouknu do nějakého návodu, abych to neposral, nebo ho zkusím prostě oddělat, vrátit se ke svým kumpánům, jestli se budou zlobit nebo ne. Jako nemělo by to vadit, protože odvysílat už nic nestih nikomu, žádný posily nebo tak. Takže vadit by to nemělo, teoreticky, jenže hra si to samozřejmě bude myslet. Tak jdu pryč rychle, jo já se tady plížím, tak teď opravdu ne rychle. Vrátím se k těm mým kolegům a uvidím, co mi na to řeknou, jestli mě pochválí nebo jo. Tak to je tudy, že jo, tudy má. A najednou, bum, game over. Bude. Jako odhalit, tak on mě odhalí sám ten baklažán, co mám asi dělat.
Už na to nemám, já na to nemám, já na to fakám. Ale jako, už je to vyřazený z činnosti. Tak mi teda, to jsem teda teď zvědavej, co mi řeknou. Kde jsou vůbec ty hovada? Nic, už... Jo, ono to asi stejně musí automaticky, že jo? Ale nevím teda, proč mě odhalil. Nebo je to jako splněný úkol? No to není splněný, to by bylo... Já nevím, dobří lidé, netrapte mě. Hotel 6, tady Pěst Alfa. Rádio u cíle 1 bylo zlikvidováno. Bohužel se to ale neobešlo bez randálu. Pár těch skrčků tady dělalo trochu problémy, ale varovat ostatní nestačili. Příjem! Tak to je skriptovaný, ty vole! Voláte moc velký poprask. Ostatní týmy hlásí bezproblémový postup, takže zničte ty zatracený děla a přesuňte se do cílové oblasti. Příjem! Rozumím, šestko. Pěst Alfa končí. Ty vole, tak já se tu jako to největší, jak ten největší perfekcionista, tu všechny jedu stealth a ono jediný, co přitom stačilo, bylo, že tam ten nevod vysílal to, tu zprávu, že jo. Takže ono to bylo skriptovaný, abych to failnul. No kdo to asi měl tušit, tohleto? Zničit houfnici, dobrý, teď už můžeme být, myslím, to hlučný, že jo. Don't care, teď už je to prostě random, jak pojedeme halabala, pojďte za mnou, pasti tu, o co, že tu pasti nejsou, zniž dělo číslo 1, houfnici, jo, tady, ne, to, jak, no a jaký zničím, to není houfnice tohle, ale počkej, to je nějaký protiletadlový, jo, tady je houfnice, dobrý, v pohodě, takže, ježiš. Bronsne, kde jsi, když tě potřebuju? No přesně tak, na zničení děla... Jasný, nastuduj si to, jak skripta. A nebudeš potřebovat tolik. To říkáš tomu dělu, on dal tomu dělu náboje, to si dělá prdel? On mi prostě takhle šoupnul náboje přímo do toho děla, ne? Bronsne, dej sem tu nálož. Bronsne, ty jedno hovado. Hotovo nebo co? Dalí tam nebo jo? Já nevím. Hele, pánové, už mě to vůbec netrápíte, že si tu... To bude pěkná pecka, ano. Je na čase stáhnout se trochu stranou. Prý to bude pořádná pecka. Tady někdo je za humny. Nějakej drak. Jet Li! Ano. Já jdu ke svým kolegům. Ty vole, nestůjte u toho děla, vy hovada. Ne, neběž... Doufám, že tam někdo byl z nás a umřel. No jasný, že tam museli být, to je přece úplně jasný. Jak to, že je to nevzalo do pekel, de forte, co ty máš furt tu špuntovku, ty nemáš jenom zbraň, ty hovado. Hotel 6, tady Pěst Alfa, první dělo zničeno, příjem. Dobrá práce, tygře, jen tak dál. Jak si... Jdeme na to, šestko. Jak si prostě v pohodě tam de fort s nutem tady proskočili, ne, kolem toho děla, jak na oběd tu šli. Pohodě si tu proskotačili, že jo, já jim říkám, nestůjte u toho děla, vy kurfiřti. A co oni dělají, oni tu pobíhají jak splašený kobily, že jo. Teď tam dostávají na prdel od někoho, od nějakých Vietnamců. No, skvělá rada od Strna Danute, děkuju, že si takovej výtečnej radil. Pác, boh, už je vidím, a tady taky se schovává jeden. Pác, boh. A za náma jsou taky, pás boh. Jo, tady to nějak narůstá, tu meta, tu máte pane, headshot, a tu máte. Jenom dvě rány, jo, ti stačily. To jsem ještě nejet. Ty tady od někud. Hlavně Hornstra tady na tu delikátní akcičku. Je to takovej delikátní job. Hele, začím tam sedí, on sedí v jeepu nebo co? Jo, to není osoba, ty vole. Jo, počkejte, já myslím, že to je jeep a že v něm někdo sedí, ono je toto dělo. Su debil. No, to čumíš, co ty lopato? Tak, pojď sem Bronxne, hned dáme tady další.
Hej, Bronson. Hej. Jestli to odpálím sám, Bronson mě zabije, musím ho zavolat. Cože? Jako really? To jenom proto, že to chceš přenechat Bronsonovi? Jako really? Ty kdyby si jako tam hodil C4, tak ti Bronson dá klepec? To je, odpál to. Bronsone, dej sem tu nálož. Bijte je! Dej tam tu nálož, prosím tě, žádný bijte je. Řízni ho, bodni ho, vem mu krev a jdeme všichni odsud. Nute! Čau, amigo! Já vím, že tu jsi, já jsem tě viděl, jak tam zabíháš. A tyhle ty protiletadlový děla nemáme ničit, jo? OK, proti gustu. A tady je zase nějaká jeskyně zajebaná. Tam určitě půjdem, nebo já minimálně. Doufám, že tam nikdo není u toho děla. No, tady máš. Dostal jsem to! OK, teď ještě dorazí drákosníky. Hotel 6, tady pěst Alfa. Oba kanony i jejich obsluhy jsou v pánu. Jab se posere v steky, příjem. Výborně, děláte mi samou radost, chlapci. Ostatní týmy už jsou připraveny na svých pozicích. Letadla jsou na cestě. Přesuňte se k hlavnímu cíli. Příjem. Hotel 6, tady pěst Alfa, rozumím. Vyrážíme, konec. Tak, pánové, jdeme si zakouřit. Připravte si dýmovnice. Pokračujem. Dobrý, takže... Jasno, veliteli, zrovna jsem si chtěl dát čouda. Chceš připálit? Řekni si Charliemu. Nechte tady, žádný kouření tady vzájemný nebude. Vy si tu snad navzájem honíte péra. Hele, jak se tu vzali, celá skvadra, celá kompanie husarů tady vylezla z nějaký skrýše. No, všechny vás tu dám na jeden zásobník možná. Tak ne, škoda. Hej, já jsem zraněnej. Ale koho to zajímá? Mě to nezajímá, Nuté. Já jsem tak rád, že tu už můžeme být hlasitý. Mně se hned tak oddechlo. Teď už to pokračuje jako klasický Vietkong. Se mi ani nezdálo, že by mi tolik ubírali zdraví. Co mám vlastně dělat? Přesuň se do oblasti finálního útoku. Jakoby se stalo... Tam, jak je ta šipka, tam musíme jít. Ne, ta šipka jsem já, blbči. Kamže musíme jít? Howitzer, to je to dělo. Tady, kde je ta šipka? Prosím tě, Nuté, odveď mě tam, protože já očividně se nevyznám ani ve svým vlastním baráku. Kde vlastně si, Nuté? Nebo já se zkusím takhle podívat do té jeskyně. Tam bude bez tak jenom nějaká zasraná panži. Nuté? Kde pak seš? Děla máme z krku, najdi cestu k velitelství pluku. Rozumím, Trunksy. Dávaj, Trunksy. Tak schválně kam půjde, všemi směry, on se to všude občíhne, všechny nás tu vohlodá, že jo, všechny nás tu vomaká. Tenhle pár, nechci ho zakřiknout, protože máme ještě nějakých 7 minut, takže nechci ten pár zakřiknout, ale zatím se mi tenhle pár líbí než předchozí tak 3-4 párty. Davaj, Trunksy. Jdete za mnou, doufám, jo. Všichni zase sborem, v řadě za sebou, 5 čuňků jde. 1, 2, 3, 4, 6 čuňků jde. Měl jsem to akorát na tenhle ten pár, to pití. Teď už to musím vydržet. Jak si našlapujou rozkošně. Defort obzvlášť, on nemá tady Defort jinou pistoli? Se mi zdálo, že měl v tom vrtulníku Stengana s tlumičem, no v tom vrtulníku měli všichni Stengany s tlumičem. A teď najednou mají všichni svoje vlastní kvéry. To je škoda, jako Stena bych si chtěl vyzkoušet tady v té hře. Ale nenarazil jsem na ně, jestli je na základně, nebo jestli jsme se nějak mohli jim vybavit. Who knows, who cares. Počkej, tu jdeme zase na začátek. Kde? Jaká šipka? Nuté, jako seš si jistý, že jdeš správně? Ty mě až si jako teď vedeš úplně jako random někam. No my jdeme zpátky, ne? Neříkejte, že zase dělá tu fintu, že se vrací na začátek a potom teprve půjde přes celou mapu. You serious? Ne. Tak, a teď potichu. To? Co to je? Já mám tady na monitoru mám pavučinu, to za prvé. Za druhé...
tady voláme a za třetí, kam jsme to vešli, kdy tam už jsme jednou byli. Plánu, rozumím, pěst Alfa. Pusťte se do toho, ať nezmeškáte velký ohňostroj. Příjem. Rozumím, pěst Alfa, konec. Velkolepé finále bude. Takže všichni své úkoly znají. Do akce. Kde Ford, Bronson a Nut doprava. Já, Hornster a Crocker doleva. A neposerte to. Počkej, ale kde je tu doleva a doprava? A s kým já mám vlastně jít? Nut, Bronson? Já mám jít s Crockerem a tímhletím doleva? Nebo já jsem to nějak... Zničit obsluhu? Nespustit poplach? You serious, ty vole, další mise, kde nemáme spustit poplach? Já myslím, že tohle už je za náma. Ne. Proč já? Kam vůbec máme jít? Takže teď jdem tamhle doleva. Crocker, Hornster. A jo, dobrý, takže se držíme. O, Ljubomíre, vykašláváš chlupy. Takže se budu držet tady předepsaný. To je v pytli. A nespustit poplach jako really? Proč do poslední mise nemáme spouštět poplach, mi řekněte. Doufám, že mi tu nehodí šavly na deku. Ljubomíra. Tak to určitě, já myslel, že teď už bude velkolepé finále, plné ohňostroje. Tak tu snad aspoň tu nebudou pasti, když nemáme stopaře. Doktore. Hej, Hornstre. Máme doktora pořád, nebo jo? Nespustit poplach, já je zabiju, ty vývojáře, to ne. Zničit obsluhu nepřátelských kulometných hnízd, protiletadlových kulometů. Teď jdeme tamhle. Já nevím, Hornstre, jestli se tady od nás... Ned! On musel zrovna přebíjet ten ho... Jo, on se tu teď usadí, jasný. Dobře, jdeme dál, Hamstre, kde seš, Hornstre? Pojď, prosím tě. To by mě zajímalo, kde schovává tu M60. Tak, dobrý, jsme na místě, nebo... A jsme v háji. Než letadla přiletí, tak jistě mě září, nebo uteču. Jen tak dál! Jasně, jo. Jak jsem si myslel, já jsem to zakřik, já jsem věděl, že jsem to zakřik. Do akce. Kde Ford, Bronson a Nut doprava. Já, Hornster a Crocker doleva. A neposerte to. Já věděl, že jsem to zakřik. Takže až tam, ale to se snad prozradili i tam ty sami, ne? Teď se jim jenom tohodle toho... Jo, jasný, dobře. Teď jenom pijánko sejmu tohodle toho. Přebiju, napřed přebiju. Nezapomenu na to. Tak. Uložím to tady. Prosím tě, hlavně nevyvolej poplach. Plz, doktore. Plz, Crockere, nevyvolej poplach. Já to tu obejdu. Jako ten největší obejda. Ale asi až... Příštím partu, dobří lidé, nebo se mám ještě snažit, já se ještě budu snažit. Ježíš, to bude rage. To bude rage tohle. Je někdo na mostě? No, vypadá to, že ne, plížíme se. Hornstre, pliš se za mnou. Zdůrazňuji slovo pliš se. Tamhle někdo, mohli bysme ho možná sundat, ne? Mám to tu uložený, takže... Jak nás jako viděl tamhle ten. Hele, je mrtvej. Ukládám opět, protože teď jsme se zbavili rozvědčíka. Tak a tiše, jen tak pijánko, plížíme po mostě, nikde nikdo. Údem. Pěkná základnička. Teď jim vracíme ten útok na náš nujpek, nerozestavěnej. Já tam myslím, že tamhle někoho vidím, ale nechci tam střílet vůbec. Ani jednu jedinou, jediný náboj tam nechci vidět. Je někdo přede mnou? Kdo ví, kdo ovdoví? Tamhle něco před náma, tam asi půjde Hornster, co? Kočka tu leze dírou, pes oknem. Já možná ji pustím ven za chvilku, ale tak stejně za chvilku bude konec partu. Je 21, ještě chvilku si dám, protože nechci tohleto plížení si moc nechávat na další part. Uvidíme, jak to vyjde, tak Hornster půjde tam, kam teď jdu já. Tam zůstane, doufám, že tu není nějaká hlídka, která by mě mohla...
Tam někdo řval, nebo? Tamhle někdo leží, jo, tam někdo leží. Je tam ještě někdo, nějaký baklažán. Opravdu, ani u hororovek jako Amnesia nebo Outlast nejsem v takovýmhle napětí. Teď mám tamhle taky sedí, takže tamhle a tamhle. Hornstre, seš za mnou? On je možná lepší, že ne. Jo. 20 ran. Já musím dávat headshoty. Ho. A tamhle ještě, já myslím, že to byl on, ale ten, já jsem si všiml, že měl ten zelený baret na sobě, ten slamák. Ty brďo, to bylo o morčecí prsa, nevím, jak mě neviděl, ale neviděl mě. Teď ještě sejmu tamhle toho, já jim musím prostě dávat hlavy, prostě musím to, jako musím šetřit tady náboje, kam zmizel. Já jsem ho jenom jako povodešel, jo, od něj. Já prostě tady musím dávat hlavy, nejde to jinak. Abych šetřil náboje. Výborně, to se nám hodí. Nikdo tam není, nikdo. Jo, jdi dál a kreju tě. To mě teda krej, ale tady už to asi utnu, opravdu dobří lidé. Takže jsme zničili obsluhu protiletadlových kulometů. Žámej, to jsem ani nevěděl, že takhle po cestě už to přijde. Jo, tady AA Gun, jo jasně, takže to je ono. A tamhle nutí taky musí zničit, to už asi zničili. A tamhle je Extraction Zone, to je zóna, ze který nás vyzvednou. A co musíme ještě udělat? Zničit obsluhu nepřátelských kulometných hnízd. Jo, takže protiletadlový kulomet bylo tohle, jasně, to je ono, přesně jak jsem o tom říkal. A kulometní hnízda jsou někde úplně jinde, já jdu asi tamhle do toho křížku, ne, jak je. A potom se na ně vrhneme. Takže já ještě tady v tom partu dojdu do toho křížku. Doufám, že ne s křížkem po funuse. Doufám, že jdu dobře, ani nevím. Jo, jdu v podstatě dobře, teď jenom abych nenarazil na žádnou stráž, pijánku jenom. Zatím se mi daří, já už jsem si trošku navyk, jo, v téhle misi, že jak se mi to nelíbilo, tak už tomu začínám tomu steltu přicházet na kloup a já vidím tě, ani ty nevíš, že tě vidím. Sakra, ne! Yes, yes, poslední náboj, počkej, jo, je mrtvej. Oh, já jsem si říkal, ty vole, že ještě není mrtvej, že jsi tam tak pokleknul. Saving? Já opravdu už chci mít tuhle misi za sebou. Tak. Jsem s křížkem po funuse nebo ne? Jo, v podstatě jsem, já mám jít jakoby, no z té stráně, jo, mám jít dolů. No, tomu moc jako nevěřím. Tamhle někdo čupí, vidíte ho? Baklažána? Ha, ta byla, ta sedla, panečku. Tamhle někdo není? Dobrý. Tak co, tak jsem na místě, nebo? Tak to mám zničit já, jo, celou tu obsluhu nepřátelských kulometných hnízd. No tak já jsem asi na místě, takže já tam asi jdu. Leda byle, asi mám být v tomhle křížku, ale tam už jsem byl. Žádná vysílačka nebyla. No počkej, nebo mám jít tamhle do toho křížku? A to je už mimo mapu, to je hovadina. To ne, ne snad. Ale to je jedno, dozvíme se až v příštím partu, dobří lidé. Doufám, že příští part bude finální. Prosím vesmír, prosím, nebo boha, nebo co existuje. Vím, že vesmír existuje, takže prosím vesmír, ať už příští part je finální. Doufám, že se vám tenhle líbil. Snažil jsem se jako trošku líp než v tom minulým partu. Snažil jsem se víc, aby dopadlo to líp, takhle jsem to chtěl říct. Pokud se vám líbilo, dávejte lajky, pište komenty, dejte odběr a zatím tedy čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.